Vánoční promlova Je druhý den Vánoc. Dárky jsou rozdány, dětská očekávání a naděje splněny, velký díl bramborového salátu s něčím, co kdo má rád, sněden a konečně nastal čas pokoje, klidu a někdy i rozjímání. Hektické přípravy, nervozita, mnohdy i dokonce zloba to vše je rázem pryč. O ním jediným, všeobecně očekávaným a dětmi vysněným štědrým večerem. Mýval jsem štědrý večer moc rád. To ještě jako dítě. Touževně a neočekávaně jsem očekával, kdy v rádiu, tehdy v nejrozšířenější médiu, neboť televize byla u nás ještě v plenkách, začnou hrát starodávnou píseň o Bílých Vánocích. Protože jakmile tuhle píseň začali hrát v rádiu, bylo naprosto jasné, že už jsou konečně Vánoce před dveřmi a především štědrý den je na dosah a my, děti, se už konečně dočkáme. Pravda, většinou nás Ježíšek nevyslyšel. Asi jsme moc během roku zlobili, protože na místo například nových bruslí zvaných Kanady ty byly nádherné, červeno-černě vybarvené, které jsem si tolik přál a psal Ježíškovi o ně celkem asi pět dopisů. Tak na místo nich se mi pod stomečkem objevily dlouhé manžestrové kalhoty, nějaký svetr a na místo kanat zimní boty. Tedy ne, že bych je nepotřeboval, ale ty kanady, to by panečku byl dárek od Ježíška. Zimní boty by mi přece rodiče museli stejně koupit. Tak proč ten Ježíšek? Nechápal se. Nicméně byl pro nás děti v poválečném desetiletí štědrý den stejně naprosto výjimečným svátkem. Nevím, jak v ostatních rodinách, ale u nás to bylo tak, že mě a tatínkovi přinesl po každé Ježíšek plnou nůši knih. Bratrovi ne. Ten byl mladší a i později nikdy nečetl. Takže dostával většinou račky. My, jsme se vždy s tatínkem těšili. Až později, na štědrý večer, maminka usoudí, že půjde i s bratem spát a my v pokoji osíří. Tatínek vždy stáhl lampu v níže k desce stolu, zapnul si potichonku rádio, většinou tam zněla krásná vážná hudba a obřadně otevřel knihu, kterou mu Ježíšek přinesl a začetl se do ní. Já? jsem jej ve všem následoval. A pak už pokojem zněla tiše krásná hudba, tu a tam zasustila obracená stránka knihy a nám s bylo krásně. Tohle byl ten pravý štědrý večer. Tiše hrála hudba, nikdo zbytečně nemluvil, tak on nemluvil nikdo a vůbec nač taky by měl domluvil. Občas v kamnech zapraskalo dřevo, anebo po otevřenými spodními dvířky probleskl živý plamen. Dodnes je pro mě vzpomínka na tyto štědré večery z dětství nezapomenutelná. Jak je čas a vyrůstal jsem z dětských střevíčků, měnil se i můj postoj nejen k samotnému štědrému večeru, neboť právě on většině lidí symbolizuje Vánoce, ale i k samotným Vánocům vůbec. Jakmile dcery dorostly postupně do věku, kdy vnímali a rozuměli nejen dárkům, ale i pojmům, a Vánoce a jejich symbol štědrého dne patřili k těm pojmům, jimž porozuměli snad nejdříve, změnil se i můj přístup. Čím více se mne nuceně týkal předvánoční schon, ruch, mumraj, nervozita a dokonce i hádky, tím méně jsem dobu adventní očekával s nedočkavostí, ale s obavami a mnohdy oprávněnými. Na druhé straně jsem se snažil pro dcerky sehnat to, co si přáli. Přece to je přece přímo povinnost každého rodiče snažit se o spokojené dětství o ne? A tak jsem jezdil, lítal, scháněl, bar přímo podplácel, protože to tehdy jinak snad ani nešlo, abych nakonec přece jen sehnal to, co si dcery přáli. A odměnou mi pak byly jejich oči. Ony ty rozzářené, s těžko skrývanou radostí rozšířené oči. Ta veliká kukadla, která pomalu hrozí vypadnutím z důlků. když se konečně po večeři rozezvoní tak očekávaný hlas zvonečku, otevřou se dveře do pokoje, kde jako král trůní rozzářený, nádherný a majestátní vánoční stromek, a pod jeho větvemi se náhle vyrojila celá spousta balíčků, dárků a dárečků. Za tenhle dětský pohled člověku stálo za to. Ono veškeré plahočení, nervozita, většinou upachněných maminek, zaschánění, ano, stál tenhle pohled na diamanty očí dětí, nad ještě nerozbalenými a tajúplnými dárky, i za ono podplácení jindy tak nenáviděné. Rozzářené dětské oči před vánočním stromečkem patří v životě každého člověka k tomu nejkrásnějšímu, co jej může v životě potkat. A tak, když byly mé dcery ještě malé, toleroval jsem veškeré negativy přinásející pozdější nádheru štědrého večera. Ještě teď, když píší tyto řádky, a na chvíli přeruším klapot klávesnice. Zavřu oči. Jen na malou chvíli. Na malinkatou chvílenku. Tak hned mám před očima rozzářené oči šťastných dcer před vánočním stromkem. dnes mám ten pohled v živé paměti. A ještě jedna záležitost mi až do smrti z paměti nevymizí. A to je vyprávění. Od malička. Sotva, co byli celý schopni vnímat slovo, jsem jim vyprávěl. Nikoliv pohádky. Na to byly babičky. Já jsem svým dcerám vždycky vyprávěl příběhy. Příběhy známých lidí, jejich činy se vepsaly do dějin. Příběhy lidí, kteří se svým životem stali legendami, ale i příběhy lidí, jichž by se měl každý slušný člověk štítit a vyhýbat se. I takový lidé po tomto našem světě chodí a je potřeba před nimi varovat. Vyprávěl jsem dcerám to vždy v době předvánoční i o jednom. Který se narodil před dvěma tisíci let. Byť dokonce milény a v té době, kdy jsem toto dcerám vyprávěl, chybělo ještě dost let. Ale pro jednoduchost jsem už tehdy říkal, že ten, o němž vyprávím, se narodil před dvěma tisícovkami. A vyprávěl jsem dcerám, jak v době tmy, útlaku, nelidskosti, krutosti a bezprávy se najednou objevil člověk. Ano, člověk. Neboť jsem o něm vždy hovořil jako o člověku, nikoli jako o A tak se tu najednou objevil. Prým se narodil v jakémsi betlému na seně a ve chlévě. Ale to může a nemusí být pravda. A nám, tedy mě a dcerám, to mohlo být jedno. A ten člověk si tak chodil po svém světě. A všude vykládal o tom, že je lepší žít jinak, ne žít v nenávisti zlobě, zabíjení a hrůz. Ale vláse, porozumění a soucícení mezi lidmi. Chodil, vyprávěl a lidé ho poslouchali. A nejen to. Oni se na ty jeho promluvy scházeli v ohromných počtech. A dokonce se objevili i takoví, kteří jej následovali kamkoliv se vydal. A všude, kam přišel, říkal lidem, aby se přestali zabíjet. Aby se přestali nenávidět, závidět jeden druhému. Aby se nesnažili mocí mermo myslet jen na majetech a na prachy a schromažďovat ho jen proto, aby jeden měl víc než druhý a tím byl snad lepším člověkem. Tohle všechno říkal a lidé mu věřili. Obyčejní lidé v sandálech a hadrech. Ti, ještě sotva v potu tváře uživili, ti jej poslouchali ale poslouchali jej i ti, kdož byli v otroctví, v tom nejhorším lidském údělu, jaký jen může na světě existovat. Snad kromě věře. Ti všichni, ta obrovská spousta lidí, kteří dohromady neměli ani tolik, kolik měl jeden jediný místo držící celého kraje, tak tihle všichni tomuhle člověku uvěřili a začali přemýšlet. Konečně přemýšlet nad tím, proč mají jedni a je jich strašně málo mít všechno a ti, kteří jim svou prací k bohatství dopomohli, nemají mít nic, mnohdy ani co večer po práci na stůl. Těm všem ubohým lidem se zásluhou toho jednoho, jenž chodil po kraji a hovořil a vysvětloval a naléhal, začalo rozsvěcet v jejich dosud zatemněných hlavách. Začali procitat, začali přemýšlet a začali se svých pánů ptát. Je to vždycky předbouří, že se začne otázkami a požadavky na vysvětlení nevysvětlitelného a jakmile si masa těch ubohých, za to však všechno bohatství vytvářejících uvědomí, že to jsou oni, kdo vytváří bohatství, které nemají. Nastává výbuch. Nastává snaha o změn. Revolucí to někteří pojmenovali. A tak jsem vyprávěl dcerám že se mocní tehdejšího světa před oněmi dvěma tisícovkami let začali slov toho, kdo chodil po světě v chudobném plášti a v sandálech na bosu a hovořil, že se ho začali strašně bát. Nikdy nikomu neublížil, jenom hovořil, vysvětloval, nabádal. Dokonce ze svatého chrámu kupčíky vyhnal když se souhlasem mocným kšeftovali se slovem Božím, ale tím zároveň těm mocným sáhl na jejich příjmy, na jejich zlaté prádele, na jejich prach. A proto musel ten, který nikdy nikomu neublížil, naopak se snažil všem pomáhat, skončit na kříži jako nejsprostší vrah. Vyprávěl jsem se nám, že tehdy, v době, kdy ještě byli dětmi, se již sice fyzicky nekřižuje ale morálně, psychicky a společensky se nic, ale naprosto nic nezměnilo od dob toho, kdo pro svá slova a pro svou pravdu zemřel na kří. O tom jsem kdysi vyprávěl svým dcerám, když ještě byli nevinnými, čistými a průzračnými dětmi. Chtěl jsem, aby si mé časté vyprávění odnesli hluboko ve svém srdci, ve své mysli a aby se podle příběhů, které jsem jim vyprávěl, v životě pak třeba i řídili. Nevyprávil jsem jim o zázracích, které prý ten člověk činil na každém kroku. Nevyprávil jsem jim o tom, že byl uznán za Boha. O tom jsem nemluvil, nechtěl jsem si, jim se dám lhát. A sám jsem věřil v člověčenství tohoto výjimečného muže. A nikoli v jeho božství. Nevím, kolik si z těch nespočítaných příběhů celý zapamatoval. Nevím, zdali se podle vyprávění příběhu řídili. To opravdu. Ale vím, a to i nyní na konci svého života, že svým vyprávěním jsem se svým dcerám snažil předat dávné poselství, které mě předal můj, které mě předal můj otec a jemu zase jeho otec. Byla to krásná doba, ta doba dětství mých dcer. A čas opět popověl, jak koně splašení nad nimi práskl byč. Vous, sparo černý, nejdříve prokrujetl s síbenými nitkami, aby posléze jako mávnutím kouzelného proutku zářil čistou bělobo. Dříve pružné a ohebné tělo jak si stěžklo a zřevěnilo. A také se zpomalilo. Tíže let se usadila zakem jako závaž. Jeho se člověk ještě nikdy nedokázal zbavit a nikdy se mu to nepodá. Dopadne na každého. Ať se tomu brání jak chce a jakými prostředky chce. Prostě to tak na tom našem světě je zařízené a nemá smysl se běhu světa bránit. Mnohdy to naopak působí směšně, to bránění se. A tak najednou tady byla vnoučata. Nová mladá krev, čistý, nepopsaný bílý list papíru, jeho zářivou bělost ještě nedokázali skazit žádné říchy život. A já se najednou vrátil zpět do svých mladších let. Samozřejmě jakoby. Zase jsem se dával obchopen dětmi na zahradě zalité sluncem nebo jindy v příjemně vyřátém pokoji, zatímco se venku zužil mráz a zase jsem vyprávěl, tentokrát mnou mnoučatům, ty své příběhy, některé, a bylo jich hodně, nebo svět se příliš nezmění. Z nich byly naprosto stejné, jaké slyšeli již jejich mámy. Jiné byly naprosto nové, neboť proud let přinášel na svět a na lidi v něm stále nové a nové záležitosti a já o nich vyprávím. A jak už to tak v životě lidském na tomhle světě bývá, jen velice málo novinek bylo v těch ve prospěch těch lidí, kterým jsme si navykli říkat obyčejní lidé. Většinou se oni novinky obraceli právě proti ním, tedy nám všem, kdož nepatříme k několika desítkám tisíc těch naprosto vyvolených. A tak jsem zase vyprávěl svým milovaným noučatům své příběhy o lidech, o kterých jsem byl přesvědčen, že by o nich měli vědět. Vyprávěl jsem jim o událostech, o kterých se později ve škole zcela jistě učit nebudou. Vyprávěl jsem jim o zvykostech lidí žijících na tomhle světě dávno před námi všemi a přesto mnohdy prožili svůj život mnohem lépe než my. Vyprávěl jsem svým noučatům příběhy lidí, kteří si je prožili. Vyprávěl jsem jim i příběhy, které v životě potkali mne. A v době, kdy již doba Vánoční zase klepala na dveře, znovu se mi vyprávěl, stejně jako jejich maminka, o člověku, který chtěl prosvět a pro lidi dobro. A vyprávěl jsem těm svým noučatům i o tom, jak se mu svět, tedy ti zlí, za to mocní lidé odvděčili. Vyprávěl jsem, a vnoučata poslouchala. Zároveň rostla. Připadalo mi to až neuvěřitelné. A najednou již o vyprávění dědy ztratili všichni zájem. Naprosto stejně jako jejich maminky. Nepřekvapilo mě to. Čekal jsem to. A nedivil jsem se. Je to přece přirozený běh lidského života. Jen my, stař, snad nějak mnohem více pamatujeme na naše dětství a mládí nežili právě ti mladší. Moc to si pamatuju, jak mi můj děda Sedíc od podzimu do jara u kamen a přikláda je Nová Polínka vyprávěl své příběhy, při kterých jsem ani neduta. Podobné to bylo i ze stany mého tatinka. Pamatuju si ale i to, jak jsem najednou začal od vyprávějícího dědy či otce utíkat. Utíkat někam ven, za kamarády, za dobrodružstvím za život A naprosto stejně i mě Utekli dcery do svého vlastního života a nejinak tomu bylo i u vnouča. Osud je spravedlivý. Takže mu měří naprosto stejně a lidský život jak by smet. Nejdříve bezstarostné, nádherné a bezstarostné dětství je vystřídáno mládím, již s prvními starostmi. Pak následuje dospělost s dalšími povinnostmi, pokrčili věk s přibývající životní moudrostí, aby se lehounce, jak žlutý usychající lístek na podzim, přehoupl do stáří. Člověk si to mnohdy ani neuvědomí. A jen ti, kdo jsou skutečně moudří, si tento podzim, a chce se mi najednou říci i zimu života, dokáží užívat plnými doušky. To, co jsme my staří. Za celý život nazbírali jako životní zkušenosti, jinak řečeno životní moudr. Měli bychom předávat všem těm, kteří přijdou, a již přišli po nás, aby se zapřáli do popruhu života a svou káru táli ku předu tím správným směrem. Vím, a mám to z životní zkušenosti, že se mnohdy nabízí cesta s károu života z kopce dolů, tedy velmi jednoduše, jenomže až příliš často. Na konci této pohodlné cesty z kopce života zeje veliká propast, ze které už není uniku. Je proto na každém člověku, když se sám už jednou zapřáhne do své káry života, aby si vybíral jen tu cestu, která mu zároveň zachová možnost rovné páteře a také cti. A na to se nějak v současnosti moc zapomíná. A dodávám, že také záleží na sebe sebeúctě. Můj tatinek zemřel mi velmi brzo. Dříve, než mi stačil sdělit všechno, co bych měl znát, tak můj tatinek mi jednoho dne, byla to neděle, já již byl jinoch a chystal jsem se někam za děvčaty a tatinek seděl jako obvykle u stolu s knihou, se na mne přes své brýle naštěný podíval a řekl doufám, že se budeš vždycky chovat tak, aby se ti ze sebe ráno, když se podíváš do zrcadla, neudělalo špatný. Tak to tehdy pronesl A zase se ponořil do nějaké tlusté knihy. Neříkám, že jsem neudělal v životě spoustu chyba omilů, ale při vzpomínce na slova mého otce jsem se všechna pochybení, omily, ano i špatnosti, protože jen ten, kdož je bez viny, nekdy kamenem, snažil napravit, aby se mi ze sebe sama neudělalo zle. Máme první svátek vánoční den posledního schonu, chvatu, nervozity a netrpělivosti, stejně tak jako večerpný jídla a dárků a všeho mumra ještě dného dne a večera, to vše je za námi. A my si můžeme konečně vychutnat pohodu, klid a skutečnou krásu Vánoc. Přejme proto všem lidem na celém světě hlavně klid a my odsuzujme. A to nejen teď o Vánoci. Všechny ty, kdo se snaží vyprovokovat a prodlužovat jakoukoliv válku kdekoliv na světě. Protože ve válce umírají lidé. Lidé, kteří proti sobě vůbec nic nemají. V naprosté většině případů se ani nikdy navzájem neviděli. A přece z vůle svých pánů na sebe tito lidé střílejí. Střílejí a snaží se jeden druhého zabít. Proč? Z jakého důvodu? Ani jeden z těch, kdo již v nějaké nesmyslné válce zemřeli nebo teprve zemřou, neměl osobní důvod k takové nenávisti k tomu druhému, že by měl potřebu jej zabít. To jen ti, kdo sedí někde v teple. Pokud možno vcela jiné v celé jiné zemi, nežli v té, ze které pocházejí, a kde se válčí a kde umírají lidé a děti a ženy a staří lidé v zemi, kde jim servírují na zlatém podnose všechno, co potřebují k pohodlnému životu, tak právě ti jsou plni z nenávisti, zloby a vražedných válečných choutek. A my všichni, kdož jim to mlčky trpíme, kdo proti válečnému běsnění neprotestujeme, tak my všichni jim v jejich nenávisti jenom pomáháme. Lidičky, máme Vánoce. Svátky lásky, klidu, míru a spokojenosti. Měj mě však navědomí i to, že někde na místo zvonečku ohlašujícího příchod Ježíška z dálky pod stromeček se stejným dětem, stejně smýšlejícím, čistým a nevinným, Ozývá se jekot padajících raket na jejich domovy. Je mi jedno, jestli se domovy těchto nešťastných válečných dětí nalézají na jedné či na druhé straně. Je mi to naprosto jedno. Co mi ale není jedno a proti čemuž protestuji, je, že tam někde, a není to zase až tak daleko, umírají děti na Vánoce. Ale i mimo vás, lidi, prosím vás, Zastavme to válečné šílenství. Zastavme střílení, zabíjení, nenávist. Život je přece krásný, i když krátký. Tak pro Boha, proč ještě další a další zabíjení? Aby tam někde daleko v bezpečí nějaké zrůdy ze smrti lidí a dětí bohatly? Zastavme to, lidi. Nebo se to rozjede tak, že tady na tom světě skončíme jednou provždy všichni. Máme Vánoce. Chovejme se nejen o Vánocích, ale chovejme se jako lidé, jeden k druhému, národ k národu, společnost ke společnosti, všichni k sobě navzájem tak, jako se k sobě chováme ve chvíli Vánoční. To bych si moc přál a byl bych hrozně šťastný, kdyby se to alespoň troch, trošinku, malinko splnilo. A tak krásný zbytek Vánoc, ve kterých by už nikde neječili rakety, nepadaly bomby a neumírali lidé a malé děti.